Musím ještě vymyslet to přepínání těch her, protože to mi nějak... Ruin has come to our family. Rip ears. Víc jsem to stlumoval. Aha. Možná takhle. Takhle? Že by? Nebo takhle? Možná takhle. Sekne a refresh dobu, aby to šlo. Tyjo, tak to netuším. To buď je, no. To buď bude něco u tebe, anebo je to něco u YouTube. S tím já nic bohužel teda nemůžu udělat. Já jsem to zkoušel spustit. To smažeme. A dáme novou. Stream. Třeba. Je to jedno. Tak, bum. Stejně je to strašně hlasitý. Ne, sorry, ale ne. To mám úplně stišený tu hru, na minimum. Je to hell. Jde se down. Mně to řve strašně, proč mi to řve? Možná protože to mám úplně takhle. 10%, jo. Počkej. Tak, dobrý. Uf. 10, no. Dobře. Wow, co tady mám, tyjo, to je strašně dávno, co jsem to hrál už. A vím, že si musíš nějak ty pozice člověk dávat ty své hrdiny. Tady máte mapu v podstatě. Select a destination, takže jsem. Brigands have run up these lanes. Keep to the side path. The hamlet is just ahead. Když jsme v chodbě, takže jde, jasně, anebo myší, aha, dobře, tak to už jsme pochopili. Tak to je krásný, že nám to řekli teďka, že jo, vzhledem k tomu, že jsme tohle ovládání museli použít už předtím, aby jsme se posunuli sem, kde nám to teprve řekli. What the fuck? Jo, tohle je, jasně, to si můžou prohodit. Au! Dobře, jo, máme vlastně tutoriál, v podstatě máme. Čau, Vojtíku. Takže, boj je tahový a on je hero, turn, click skill icon, takže si klikneme na nějaký tenhle z našich skillů a klikneme na cíl. Jestliže nemůžu vybrat jeden z těch skillů, takže to je proto, že hrdina musí stát na nějaký jiný pozici. Třeba některé skilly jsou závislí od té pozice, ve které stojí, takže si první, druhý, třetí nebo čtvrtý. A nebo tam nejsou žádný hodný cíle pro tu danou schopnost. A můžeme se to dočíst pak tady u tohohle. To je fajn. Takže, máme prvního tohle, tak máme tady Open Vein, otevřená žíla, což je nablízko. Nebo můžeme Grape Shot, jako hroznová střela, nebo něco takového. A ACC Base, no, Damage Mod minus 6. To jsou všechno takové statistiky, které mi vůbec nic neříkají, nebo vůbec ty atributy, co tam jsou to popsané. Jo, a tady na těch tečkách vidíte ty pozice, jo, takže on může z první, z druhý a z třetí pozice tímhle útočit. A může útočit na nepřítele v první a v druhý pozici. Kdežto s tímhle, Grapeshot, může útočit z druhý a z třetí pozice a zasáhne nepřítele na první až na třetí pozici. To je dobrý. Tak zkusíme tohle. A klikneme 5 damage. A bleeding bere. Takže získává 2 damage. Wow! Hell.
nás zasáhl. A máme Smite, Zealous Accusation, Stunning Blow, Bulwark of Faith. Torch plus 6, Self, jako plus 25 asi Protection. Smite dáme. Super, Victory, 100 zlaťáků. Všechno si vezmeme, máme 100 zlata a můžeme jít dál. Oni něco, to je tohle 100. Oni mají nějakou... A zase ten skurvený refresh. Hele, sorry, s tím ti nepomůžu. Při nejhorším bys totiž musel třeba úplně, nebo zavři prohlížeč úplně, otevři ho znova. A nebo pak hledat restartovat počítač asi, nevím. Vojtík, já jsem přišel o 2 hodiny 3 čtvrtě streamu. Jo, to je pravda, no. ne, jako kecám, no, nebo spíš. Nebylo to 2 hodiny 45 minut, jsou to jenom 2 hodiny 40 minut. Ale nějaký tady. Oh, interactive objects, takže jsou tady nějaký objekty, s kterými můžeme. Se kterými můžeme něco dělat. Interaktivní klik, jasně, a můžeme je prozkoumat. Můžeme se podívat, co je v tom stanu. Klik. Jasně, tak to je evidentní, že to byl ten kemp těch toho, co nás přepadl. A můžeme ignorovat. Můžeme přetáhnout nějaký předmět a použít to na ten objekt. A můžeme se podívat dovnitř, co je. 50 zlaťáků a Jade. Jade jako smaragd nebo něco takového? Dim light. Tohle co to je, oni totiž mají jako jakousi depresi, že oni získávají depky. Z toho putování tím dungeonem. Oh shit. Send these vermin a message. The rightful owner has returned, and their kind is no longer welcome. Hele, otevřela se nám nová vlastnost, pistol shot. Protože jasně, protože my jsme předtím měli jenom jednoho protivníka, který byl na pozici 1, to nemůžete použít na prvního, můžete to použít na 2, 3, 4. Teď máme jednoho na dvojice, takže to můžeme na něj použít, ale my použijeme asi grape shot blast, protože to zasáhne oba. Jasně, 4-3, super. A má něco, co zasáhne oba? Má Zealous Accusation. Zkusíme takhle. Ne, to zasáhlo jenom jednoho. Minus 2 dodge. To je takový počítačový Dungeon and Dragons v podstatě. Tracking shot, ranged. Můžeme použít tohle? Na tohle vzadu? Už to ani nemůžeme použít. Počkej, to nechápu. Tak já to můžu použít na první a druhý pozici, ale teďka to prostě nejde. Tohle jde, tam to nešlo. To hell. Ahoj, kámoš říkal, že máš heknutí odběry. Co je heknutí odběry? Co tohle co dělá? Mele, stunning blow, možná stunning blow. A můžeme to na prvního i na druhýho. Já možná nemůžu jako přes toho prvního, on má třeba něco, co mi brání se přes něj dostat na toho. To je možná ono. Že má třeba nějakou vlastnost, která mi brání, abych já zabil tohodle. Hmm.
Ale vždy mi to dělá, nic se s tím nedá. Zkoušel jsem vše. A zkoušel jsi jiný prohlížeč? Co máš za prohlížeč? Zkoušel jiný prohlížeč. Corpses, jo, oni přidali ty Corpses a to jsem slyšel na jednom streamu. Takže když zemřou přátelé, takže zanechávají těla a těla fungují v podstatě jako dočasné překážky, které teda jako nakonec sami od sebe zmizí. Já můžu zautočit na ty těla, abych je rychleji zničil. Ale lepší přístup je použít něco na dálku. A příšery, které zabijeme s krvácením, Blight to nějaký jako nějaký bor nebo něco takového, nebo krytem nenechávají žádný těla. Tyhle, tak to je divný, že to dělá všude takhle. Jo. Odskočci. Nechtěli bychom nějakou nehodu, že? Takže já v podstatě musím buď to zabít ten... Ono to jde vypnout, myslím, že jsem někde četl, že to jde vypnout ty těla. Ale kdyby ne, tak musím zabít vlastně tu mrtvolu a až pak se můžu dostat na něj, čo? Teď na něj nemůžu točit. Takže pistol shot. Oh, on se vyhnul. Zákeřný parchat. Já bych teoreticky mohl tohle, protože to je ranged attack. Ale to nejde. Když prostě nevím proč. Tohle taky nejde. Tohle taky nejde, takže musíme zaútočit na tu mrtvolu. Jo. A vyhlili jsme se, dobře. No, paráda. Paráda. Ty měli věcí, co pak měli crest. A sigil of honor earned by family actions long since passed. Jo, takže to je nějaká známka. To budou nějaký věci, které se dá si někde vytradovat nebo něco s nimi dělat. Pochodeň. Increase the light level. To bude něco takovýho tady v tomhle tom, ne? Nebo tady tohle z toho, jasně, ne? Jo, dim light. Shift click to reduce torch, shift settle click to snuff out torch, dim light. Plus stress, plus scouting, plus surprise. Plus monster surprise. A deed. Scroll in the records of land grants in generation past. Completing a quest after you've completed the requirements. The option to return to town at any time, just click the crest. Tak díky tomu se můžu vrátit, to jako... You don't need to return to... Takže to je v podstatě něco jako v Diablu Town Scroll. To bylo! Ta byla truhla. Proč mi kurně říkáš, že se mám vrátit do města, když je tam ještě truhla? Ach jo. Welcome home, such as it is. This squalid hamlet, these corrupted lands, they are yours now. And you are bound to them. Ty kráso. Toho je docela dost, no.
Můžeme něco tady, musíme něco. Tak. Get help letting you name. Press and hold. OK. Aha. Jo, to mi jako pomůže, abych viděl, kde co je. Mám všechno zamknutý teďka. View fallen heroes. Most will end up here, covered in the poisoned earth, awaiting merciful oblivion. Hmm. Dostávám achievementy za to, že kliknu jenom na nějakou ikonku ve hře, to je super. Women and men, soldiers and outlaws, fools and corpses. All will find their way to us now that the road is clear. Hmm. To máme upgradenout, že nám to pomůže zvýšit výběr. Co je tohle z toho? Increase the number of recruits for higher. The change will take effect after you return from your next quest. Hmm, ok. A tohle z toho mi jasně dobře. Tak asi tohle z toho. Great heroes can be found even here, in the mud and rain. Co to stojí? To stojí něco, že jo? To musí něco stát. Nevím, takhle dáme jeden upgrade, to bude stačit. A máme tady dva... Drug. What better laboratory than the blood-soaked battlefield? OK. Můžeme se na ně podívat, co jsou zač. A, pravím, dobře. Jak mi se tahle hra moc nelíbí. No jo, no. Ne, každému se může líbit všechno, to je jasný. Ale tak hledám něco, co... Zase nechci hrát furt dokola jedno to samý, že? Tohle je docela, zajímavý. Mně se to poměrně líbí, ten koncept. Takže to je Seeker, Plague Doctor, to je morovej doktor, no jasně, to jsme, oni měli ty zobáky dřív, jak byla ta černá smrt v Evropě, tak... mají dobrou morálku zatím, mají dobrou morálku, co on má za schopnosti. Jo, a tady máte ještě vyznačený preferovaný pozice, to znamená, že on nejvíce těží, když je na čtvrtý nebo třetí pozici, pak druhá ještě ujde, ale první je úplně k ničemu. A to samý pak teda ta Alice, ta má taky 4-3 a 2 a 1 jsou víceméně k ničemu. A ona je, myslím, že healerka, ne? Jasně, heal 3 až 5, party heal 1 až 2. A on má... On dělá takový jako... Dělá AOE? No jedno trošku. Ale spíš jako jedy a takovéhle věci. To je zajímavý. A tady máme Ancestors Memoirs. In time, you will know the tragic extent of my failings. Jo, protože tam je ta mansion, že jo, ten jeho barák, který on tam dělal nějaký experimenty, myslím, že otevřel něco a je to plný příšer a plný potvor a vy to tam jako musíte jít vyčistit, no. A tady jsou ty videa, které strašně řvaly, tak to pouštět ani nebudeme. Embark. Vydáme se na dobrodružství, teda. Build your party from the rooster. Předpokládám, že to je zase 1, 2, 3, 4. Takže to dáme takhle. The usual suspect. A jdeme jako sem. Nebo co to je? What the fuck? Aha. To jsou uzamknutý. Jo, takže musíme sem. Nebo sem?
This quest is beyond my experience, to je moc těžký. I can't, I won't. Už se bojí. Jdeme na to. Tady ještě obchod. Provision for, takže musíme koupit nějaký zásoby asi, ale you'll want to take different supplies, but you're going to, how long the quest is, and vždycky si vem nějaký jídlo a nějaký pochodně. For your first short quest, try bringing at least 8 jídla a 4 pochodně. Dobře, 8 jídla a 4 pochodně. Co je tohle? Tohle jídlo. 8 jídla. Vezmeme 10, protože jsme neschopní. A vezmeme, no dobře, 7 pochodní, tak 11 jídla. Co tohle? Bende, jo, dobře. Nevadí, takhle to bude stačit asi. A co jsou další? Holy water máme, antivenom máme, bandage nepotřebujeme. Embark, jdeme na to. Jo, jinak víš, co jsem ti říkal, ten potion na exp... Jo, na ty zkušenosti, no. Co se kupuje v Garrisonu, ne? Já jsem si myslím, že ptal, jestli to je bind to pick up, že jo, nebo něco takový. Nebo on pick up. To už víme. Super. Co je tohle? Vy se to nikde nepíše, co to je. Au, kostlivci. Paráda. Co je tohle? Jo, máme první do toho Plague Doktora. Noxious Blast, ale to zasáhne, no můžeme zasáhnout jednou nebo druhýho, tak zasáhneme. Jedno damage, wow, ale je otrávený, takže, oh, 4 damage za kolo, to je super. A použijeme Grapeshot Blast. Miss, dobře, tyhle, neumíš střílet vůbec. Oni by měli jít i pojmenovat nějak. Judgment. Divine, no, to je heal, tohle z toho můžeme hledat. Wow. A můžeme něco? Tady oba můžeme. No, teď to funguje. Otrávená i ta mrtvola. To je dobrý. Super. Paráda. A trůlu. Lopata. Used to clear obstacles. Takže překážky můžeme odstraňovat. A 125 zlata. Super. Video. Tady to má největší drop. Tady. Jmenuje se to Elixir of Ancient Knowledge. Ten je do 90. Do level 90. Elixir of Ancient Knowledge. Počkej, tak to se podívám. Wolfhead. Elixir of Ancient Knowledge. Jo, takže to je na účet. Takže to můžu mít na jakoukoliv postavu. Zvedá to experience o 300% na jednu hodinu. Ale nefunguje to na hráče na 84. level. Takže to je jenom do 84. levelu. Ale to se hodí, protože Burning Crusade, to levelování tam je takový pomalejší. Wrath of the Lich King mě baví, takže to si klidně zahraju. Některé ty části teda aspoň minimálně. A Cataclysm, to jsem hrál, to jsem levloval tolikrát, že to už nechci levelovat ani jednu.
A tady musíme použít. Even the cold stone seems bent on preventing passage. Au, ne, cože. Ještě, pardon. My jsme dostali damage nějakou, jak jsme to... A light. The light is fading. Světlo se ztrácí. Torch level, což je to roll? Tohle z toho, tak proto si bereme ty torch. Velmi ovlivňuje mnoho mechanik ve hře. Čím tmavší, tím těžší budou věci, ale budou lepší odměny. Aha, takže to člověk musí nějak vybalancovat. Pravým klikem na tu pochodeň z inventáře, jasně. Můžeme ještě jednou? Tak, super. Další kostlivci. Tak to vidím jasně na scattershot, tady se úplně nabízí. Nice. 3, 4, 5. Judgment. Hele, ten parchant vzadu bude asi kouzlit, tak to zkusíme na něj. 7. A ještě tu bombu. Play grenade. Jasně. Počkej, proč to nemůžu hodit? Jo, 3-4. Aha, jasně, ne 2-3, 3-4. Já jsem vůl. Nice, double kill. Citrine, no to pěkný jade. 50 zlatáků. To je krásný. Jo, děkuju. Ale má jeden problém, když zemřeš, tak už nemáš efekt na sobě. Ten Elixir of Knowledge, jo. Wow, ok. Počkej, a jak se to získává teda? Jo, z nějakých reráků. Ok. Contained, partially digested back v Nagrandu. Jo, takže to budu muset nafarmit s mainem, protože to je z 90 rare. Je to někde na Pandári, Dread Wastes a Timeless Isle. Rare Elite, wow, Rare Elite, to bude mít nějaký pár milionů životů, ne? Milion 145 tisíc, to se dá. To půjde. To by mělo jít. Kam půjdeme? Půjdeme dál. Aha. Klíč. 750 zlata. A proč je? Nice. Jo, tady už je vidět ty plusové a minusové věci. Takže, nebo respektive ty červený jsou negativní, ty žlutý, nebo taky ty, no, žlutý jsou, nebo ty béžový jsou pozitivní, takže máme lepší loot, máme kritický zásahy, jenže nepřátelé mají zvýšený ACC, co furt nevím, co je. Action. Něco critical chance. Attack critical chance možná? Damage. Hero surprised a plus 2 stres, takže použijeme a máme jenom plus stres, dobře. Jo, mají dost mega HPček, Hunter nebo Priest, Beastmaster Hunter. Jo, Huntera mám ale na 91, 2 nebo tak něco. To by nešlo. Priesta mám, ale Disciple Priesta. Grapeshot.
To zase ale zasáhne jenom jednoho. Už jsou tři jenom. Disorienting blast, noxious blast, noxious blast, dáme noxious blast na tohodle. Ono to nezabilo. Ale zabije ho to. Ne, nezabije, on není nemocný. Aha. Judgment. By ho mohl zabít. Ale zase plejtvat. Zabijeme. Zabijeme ho. A, ACC accuracy, to by dávalo smysl. Šamana nemám. Jedna damage. Šamana bohužel nemám, no. Šest crit. Super. Jako šamana mám, ale na nějakém level 40 něco a je to resto šaman. počkat, já jsem vůle, já jsem to mohl to nechat. Sakra, bych měl lepší loot, protože už zabiju v klidu úplně. Jo, to je třetí, to nemůžu. Pistol. Jsem posral. Jsem to mohl nechat. Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. Holy water a Manslayer's ring. Já jim můžu dávat předměty, co? No to víš, že jo. Minus 2 dodge. Ale on má víc života, takže on... Ne, oni mají stejný života všichni. Tak nic. Tak dobrá. No tak já mám toho Disciple Priesta, že jo, takže Disciple Priest je zase docela easy v tom, že já zabiju všechno. A jenom to trvá strašně dlouho. Já jsem zabil v Draenoru, co to byla nějaká elítka a měl to x milionů života. Jo. A mě to trvalo asi 20 minut, nebo jak dlouho. Jsem tam prostě stál. Měl jsem rotaci, že jo, a jel jsem furt dokola. On mě nemohl zabít, protože jsem se prostě vždycky vyhýloval a mana se mi navíc doplňovala furt, takže nebyl problém. Tady je past, takže možná půjdeme zpátky. Krvácí furt. Počkej, what the fuck, můžu ho vyléčit? Ne, už dokrvácel, dobrý. Tak půjdem tudy, mano. Pochodeň, no tohle nechci. Teďka ne, teďka to nechci. Teďka si to radši... Zvednu to světlo. Kušník. Ty vole, všichni. Šajt. Tohle jste napřed. Bude dezorientovaný. To byl zásah. A jo, další scattershot. Ty vole, tak ten teďka zasáhne mrtvolu, která je úplně někde za zemi. Ale vyhýlujeme našeho tady
se možná mohl vyhilovat celý tým, teda asi. To by bylo lepší možná. Tebe. Buff. Haha, jo, protože on teďka utočí. Takže takhle. Stunning blow. 8 jenom, jo. No, v fúzovkách 8. 6 damage, what the fuck. Tak, teďka jestli se netrefíš, tak tě neznám. No, aspoň jednoho. Aspoň jednoho se strefil teda. Tak, super, paráda. Crest. So too will resistance. Tome of Holy Healing. To dáme tady Alice. To se jí bude hodit. Takže ona nemůže healovat, když nejsme v boji, to je blbé. Holy Fountain. Oh. Můžeme. Aha, nemůžeme. Jsem si, že se tam vystřídáme, a ono nic. Ono nic. Jo, akorát jsem úplně zapomněl na jednu zásadní věc a... To je změnit ten název toho streamu. Lol. Nic. Ne, že by to někoho zajímalo. Past. Ty blábo. No, tak jsme se chtěli vyhnout hlavně té pasti, že jo, co byla. Na té jedné. Co byla tady. A nakonec jsme tady stejně potkali past, tak to je bomba. Počkej, jo, já si musím vybrat, aha. Direhoof a ten partial digits, jak mám v sobě, já vím, já jsem na to koukal, no, já jsem na to koukal na Wolfheadu. Jo, tyhle v pohodě dávám s tím Disciple Priestem. Trvá to dlouho teda, ale dávám je. Oh. Pej, cože? Tam do toho hnedka vlezl. Já jsem ho měl asi označenýho. 10 jídla, to je super. Počkej, já můžu. Já jsem vůl. Jídlo obnovuje život. Jasně, dobře. Onyx, 50 zlata a deed. Skrun, ok. Takže se napapáme. Tak. Počkej, ty si musíš napapat hodně teda. Ten už je plnej, ten už nechce papat. Tak, dáme to takhle. Super. Jo, to vyšlo. Ještě teda pochodeň. Hlad. Počkej, tak když jsem teďka... Jo, všichni si vzali. To je bomba prostě. Quest complete. Počkej. Já se chci tady podívat teda jako. Minule tam byla truhla a já jsem o ní přišel. Tak nic, tady nic není. Quest rewards. 3000 zlaťáků. 4 kresty. A move charm. Wow. Bum, prásk.
Plutomania. Wow. Manic for money. Začíná docela chtít peníze, no. A tenhle? Dark Temptation. Je nakloněn k prozkoumání temného umění nebo temné magie. Zajímavé. Jeden complicated wood. I see something long absent in the sunken faces of passersby. A glimmer of hope. Glimmer of hope. Over time some negative quirks will lock into place and become severe negative quirks. This is much more to remove in the sanitarium. A jasně, takže oni získávají vlastnosti, buď to jako pozitivní nebo negativní, a ty negativní můžu jaksi odstraňovat, ale stojí to peníze. Asi teda peníze, prostě něco to stojí a stojí to hodně. Jasně, jakmile, protože když ho necháme dlouho bez toho, aniž bychom něco dělali, tak se jakoby uzamknou, proto ta lepka zřejmě. Will lock into place a become severe, jasně no. Stanou se vážnými a to pak stojí daleko víc to odstranit. Dále, že jsme úspěšně dokončili naše první dobrodružství nebo první prostě výpravu do těch do té zříceniny tam. Hospoda se nám odemkla, opatství se nám odemklo. Alice je apprentice, no tak to je paráda. To je paráda, zatím to jde docela dobře. Bum bum prásk. A to complicated wood, ty bláho, co to je? Complicated wood. No, to je v tom, jo, 90%. Šance 90% šance na drop, 95 zleťáků, jo, je zajímavý. Aspoň to není úplně k ničemu ta práce. The cobwebs have been dusted, the pews set straight. The abbey calls to the faithful. Heroes relieve stress by taking part in it. Jo, takže oni si musí nějak odreagovat v taverně nebo v opatství, či activity has different side effects. A ty aktivity mají nějaký vedlejší účinek. Experimentuj, aby si nalezl tu správnou aktivitu pro každého hrdinu, což záleží na jeho těch vlastnostech. Dobře. Place through meditation, pray to higher power, bring absolution. Jo, no tak do opatství asi spíš jako Alice třeba bychom dali. Ale stres 45, 67, 38. Ona má docela vysoký stres na to, že teda největší stres má tenhle, proč? Diton. A když jí dáme one lash for each of your no skin shell. On jí zbičuje. Jednou zbičuje takový tím, jak se to jmenovalo, mělo háčky na konci a kůže to odtrhávalo z těla. Fuj. Ona má co? Ježiš, tady už je zuzamknutý. Love interest, float release. Cove Scrunger. Love interest. Počkej, tady. Ale tam nemůže být. 15 000 letáků. The fuck. A ten má jak? Hillomania. Obsessed with material things. Dark temptation. Dismas. Known cheat. Ten půjde do taverny. Hele, půjdem do taverny se podívat spíš. Fresh kegs,
cards and curtain rooms. Tak z toho máš kurva moc peněz. Skinning. Já mám taky pocit, že skinning nemám u ničeho jako takhle vysokýho levelu. A. Brothel, haha, do bordelu, pošle mi do bordelu. The thrill of winning. Počkej. Drink your cares away. Good fear, kleptomania. In town, pray. Oh, takže ten se modlí, tak to je fajn. Don't cheat. To bude cheatovat, tak si za... zapět. OK, a ten půjde do opatství. Super. Otázka je, jak je z toho zbavím, respektive kdy to skončí. Seeker Man-at-Arms. Anemic. Může se prosím bleed resistance. Darkest Dungeon asi není zrovna nejzábavnější hra. Přitom je to dost dobrý jako, je to podobně jak FTL. FTL je trošku rychlejší, no teda. Beast Pile. Manacles Transform. To jsou všechno zajímavé věci. Ale obávám se, že budu muset asi nakoupit novýho toho. Novou partu, protože ta teďka chlastá v hospodě a je v tom. You don't have any you don't have four heroes, listen. You'll need more. Or remove some heroes from the tavern. Takže oni tam jsou vlastně celou tu dobu, co my budeme jakoby v tom dungeonu. Jasně, dobrý, ale nevadí. Nic, přepneme asi, ještě dáme Hearthstone. Tohle to je dobrý, ale to si zahraju. Ale. Takže dneska asi bylo nejlepší The Long Dark, no. The Long Dark, to byl fajn. Z toho možná něco uděláme, nebo ale z těch třech her, co ty bys viděl nejradši?